Dobrý den, já vás tady opět po roce vítám, nebo po roce a fous, co jsme měli vlastně tu poslední konferenci. Náš projekt CEVOCH, což je taková trošku jako složitější zkratka toho Centra odpadového oběhového hospodářství a environmentální bezpečnosti, tak je v podstatě téměř v půlce svého řešení. Já jsem si pro vás připravil takový přehled, jak si vlastně stojíme. Na druhou stranu dnešní den je celý zasvěcený našemu projektu. To znamená, nezlobte se na mě, když nepůjdu do hloubky v prezentaci těch jednotlivých výstupů, protože vlastně všechno, co já teď budu říkat, že už jsme dělali nebo udělali, nebo co děláme, tak vlastně kolegové potom vezmou ve větším detailu. Vlastně naše centrum je tedy centrum, které řídí, koordinuje CENIA, Česká informační agentura životního prostředí. Já jsem tam hlavní řešitel, ale samozřejmě je to činnost, která jako rozsahem samozřejmě není zvládnutelná jedním člověkem ani jednou organizací. To znamená, centrum je vlastně konzorcium organizací, které asi nepřečtete, ale já je tady s dovolením představím. Ústav chemických procesů, Výzkumný ústav Tomáše Garrigua Masaryka, Výzkumný ústav vodohospodářský Tomáše Garrigua Masaryka, Vysoká škola Báňská, Technická univerzita v Ostravě, Masarykova univerzita, Ekonomická fakulta, Vysoká škola chemicko-technologická, Vysoké učení technické v Brně a Univerzita Karlova v Praze. Jo, takže tohle je konzorcium našeho projektu. Ten projekt je šestiletý, je to projekt z programu Prostředí pro život, jednička. Celkový rozpočet projektu je téměř 250 milionů, s tím, že dotace teda není 250, nějakých 90%. A hlavním cílem je podpořit vlastně aplikovaný výzkum v oblasti oběhového odpadového hospodářství a environmentální bezpečnosti pro využití ministerstvem životního prostředí. Takže nedivte se, že naše výstupy, které prezentujeme, mají velmi často jako velmi aplikovanou koncovku nebo jsou velmi účelově udělané pro to, aby podpořili třeba nějaké rozhodování v oblasti nějaké politiky. Tak, ten projekt, jak si dovedete asi představit, protože je šestiletý a protože je v něm tolik partnerů, tak není úplně jednoduché uřídit. Je to projekt, který je relativně rozvětvený i tím, že jde napříč několika vlastně tématy v oblasti životního prostředí. Takže máme 12 pracovních balíčků, které vám tady dneska budou představovány. Vlastně teď jsme zhruba v půlce a v tuhle chvíli máme 35 dosažených odborných výsledků, ať už jsou to prostě softwary, analýzy, články nebo třeba odborné publikace jiného charakteru. Vlastně v tom projektu se očekává zhruba ještě dvojnásobek těchto výsledků. Tak, ale já bych se vrátil na ten větší obrázek, abych vám to centrum trošku představil. To centrum vlastně vzniklo na základě vypsané soutěže, která byla zaměřená tak trošku jakoby napříč tématy, protože kromě odpadového oběhového hospodářství, které tvoří větší část toho centra, tak jsou tam ještě témata související s průmyslem, zejména environmentální bezpečností průmyslu a s kontaminací prostředí, která může pocházet třeba z odpadů, ale ve velké části taky nemusí. A my se zaměřujeme na nejrůznější aspekty té kontaminace prostředí. Když bychom se podívali na to, jak vypadá odpadové oběhové hospodářství a které témata v něm řešíme, tak vlastně v prvním balíčku nebo v první části toho projektu se zaměřujeme na materiálové toky nebo na odpady, které jsou v České republice samozřejmě největší, a to jsou demoliční a stavební odpady. Je to největší odpadový tok, který u nás máme, a proto se zaměřujeme na věci, třeba jakým způsobem se dá tenhle ten tok, ať už je to stavební demoliční odpad, nebo třeba v případě tady škváry,
jakým způsobem se dá využít tak, aby nebyly porušeny chráněné zájmy ochrany přírody, aby ty odpady nebyly toxické, aby se prostě ten materiál znova dostal do nějakého ekonomicky rozumného postavení. Tím bych navázal i na další věc, kterou se zabýváme v projektu, a to je, zabýváme se textilními odpady. Analyzujeme složení, analyzujeme předpokládané využití, analyzujeme kapacity, ať už směrem dovnitř České republiky, to znamená, kolik jsme toho schopni vlastně znovu využít, ale i směrem navenek, to znamená, kolik jsme toho schopni vyprodukovat. Díváme se taky na věci, které nejsou viditelné normálním okem, díváme se na složení nejrůznějších komponent odpadu. Tadyhle v tom případě je to zrovna složení odpadních kalů, kde se snažíme zjistit vlastně koncentrace mikroplastů, kolik vlastně těch mikroplastů ty kaly obsahují, jak je to nebezpečné, jak ty mikroplasty procházejí čistícím procesem a tak dále. Zajímají nás i potravinové odpady, nejen to, kolik jich je, jak se generují, ale také co s nimi. Tady je třeba ukázka z analýz, které dělali kolegové na vlastně termickou hydrolýzu a hydrolyzáty vlastně potravinového odpadu a jejich využití v kompostu a třeba to, jakým způsobem tyhle ty odpady mohou podpořit klíčivost. Díváme se i na plastové odpady, tam nás zajímá společně s jiným balíčkem nejen množství a složení, ale i jejich jakoby recyklovatelnost, s tím, že vlastně výsledky toho výzkumu jsou většinou rovnou přebírány nebo s nějakými úpravami přebírány vlastně do rozhodovacích procesů třeba na ministerstvu. Nebo ne třeba na ministerstvu. Zajímáme se i o nové typy odpadů, jako jsou vlastně baterie, bateriové technologie. Asi víte, že prostě dneska už skoro každý druhý zařízení prostě obsahuje nějakou Li-ion baterii nebo Li-LB baterii. Takže vlastně koukáme se, jakým způsobem se tyhle ty věci dají recyklovat v rámci národních kapacit. Aby jsme nezůstali jenom u praktických částí toho odpadového hospodářství ve smyslu kolik, kde, jak a co s tím, koukáme se i na nějaké projekční věci, rozvíjíme nejrůznější modelovací nástroje, tady jenom ukázka softwaru Revedato, který slouží v tuhle chvíli na identifikaci vlastně datových toků, které třeba u nás na CNI jsou, v oblasti odpadového hospodářství, které vykazují nějaké chyby třeba ve vykazování těch odpadních toků, umožňuje to dokonalejší kontrolu, zároveň to umožňuje potom lepší predikci těch odpadových toků do budoucna. O Parabatu a o Prumsimu jste tady slyšeli od mého předchůdce, ale koukáme se v rámci odpadového hospodářství i na vlastně ten upstream a downstream toho odpadového hospodářství. Tady jenom ukázka z analýzy life cycle assessmentu z výroby oceli, respektive když vlastně recyklujete železný šrot. A zároveň tyhle ty analýzy a výsledky dáváme veřejně dostupně na web Parabatu, kde sestavujeme karty pro zdroje, karty pro technologie, to znamená zase, abychom umožnili víc informací do rozhodovacího procesu. Zároveň máme web na obalové materiály, který vlastně asi neslouží úplně těm makroproducentům, ale mikroproducenti nebo střední podniky v něm nachází dobré rady pro vhodnou volbu třeba svého obalového materiálu pro svůj produkt. Je tam analýza recyklovatelnosti a tak dále. Zaměřujeme se i na biologicky rozložitelné odpady, zmiňoval jsem potravinářský odpad, ale zaměřujeme se i na kompostování, na kompostování a na využitelnost biologicky rozložitelného odpadu vlastně v kompostárnách a teda toho kompostátu potom v přírodním prostředí. A aby jsme vlastně ty informace dostávali
ještě dál, tak vlastně máme vzdělávací balíček, který tyhle ty informace transformuje do nějaké jako použitelné formy, třeba pro učitele, tady je jenom ukázka metodických listů pro učitele ze základních škol. Je to takový pelmel, jak jsem to teď v rychlosti představil, protože na ten projekt, který, jak jsem říkal, má rozpočet skoro 250 milionů, tak mám teď 20 minut, ale nebojte se, detaily se dozvíte v průběhu dnešního dne. Druhá část toho projektu, která s těmi odpady souvisí, protože celá část toho kontaminovaného prostředí právě souvisí s kontaminací z odpady, se zaměřuje tedy na kontaminované prostředí, koukáme se na kontaminaci vodního prostředí, horninového prostředí i vlastně kontaminaci jako fenomén obecně. Děláme věci typu spektrální analýzy kontaminovaných míst, kde se snažíme pomoci dálkového průzkumu země identifikovat a detekovat kontaminaci, případně vyrobit pasportizaci těchto kontaminovaných míst tak, aby byly vlastně možné tyhle místa detekovat automaticky na základě těchto dat. Tady jenom ukázka vlastně třeba toho, jaké třídy jsme schopni klasifikovat na základě prostě leteckých snímků a nějakého automatického vyhodnocování spektrálních křivek. Děláme samozřejmě i kontaminaci horninového prostředí, zaměřujeme se na nejrůznější látky, zejména na ty nové látky, to znamená farmaka, pesticidy a takzvané věčné chemikálie, PFASy. Testujeme třeba to, jak tyhle ty látky prostupují horninovým prostředím, to je třeba důležité pro vodárenství, nebo jaké metody jsou vhodné na vlastně vyčištění těchto látek, pokud ta kontaminace již nastává. No. Díváme se i na vlastně kontaminaci vod, kde se koukáme na čištění odpadních vod a vlastně prostupnost těchto látek vlastně tím čistícím procesem, zase se zaměřením na farmaka a pesticidy. Díváme se i na vlastně efektivitu čistícího procesu jako takového, kontaminace řek z důvodu vlastně čištění odpadních vod a díváme se i na to, co by se dalo shrnout jako stará zátěž, to znamená v České republice se prostě od 50. 60. let minulého tisíciletí, minulého století, pardon, se poměrně intenzivně skládkuje a všechny tyhle ty skládky obsahují poměrně značné množství materiálu, který je v nich uložen a ty skládkové výluhy nám zaprvé umožňují vhled do historie, co se dřív skládkovalo a zároveň nám taky umožňují vhled do toho, co se dřív prokázalo, produkovalo za látky a proč je důležité tyhle ty věci stále monitorovat. Dostávám se k bezpečnému prostředí, to je vlastně věc, která souvisí zase s tou kontaminací, protože pokud naše prostředí, zejména průmysl, nebude bezpečný, tak to prostředí bude snadno kontaminované a kontaminovatelné. Viz prostě teďkon mediálně známá kauza Bečva, nebo prostě nejrůznější úniky průmyslové, havárie a tak dále. To znamená, kolegové z Fakulty bezpečnostního inženýrství Vysoké školy Báňské se zaměřují na oblasti vlastně jak objektů, které obsahují nebezpečné materiály, zejména z průmyslu, zaměřují se na kybernetickou bezpečnost vlastně průmyslových podniků a vlastně využívání nástrojů, které by měly zlepšit průmyslovou bezpečnost, které jsou třeba vyvíjené JRC nebo Evropskou unií a vlastně jaká je jejich aplikovatelnost pro národní podmínky. Work package, který vlastně začíná v letošním roce, takže z něho nemáme ještě výsledky, ale poběží vlastně do konce projektu. A to je jedna věc, je, že my chceme bezpečnost a druhá věc je, kolik jsme vlastně ochotni za tu bezpečnost platit nebo jaké omezení jsme ochotni za tu bezpečnost jako přijmout. Takže tenhle ten work package nebo tahle ta část projektu se vlastně zaměřuje na to, jaká ta opatření jsou pro nás jako pro Českou republiku nebo českou společnost přijatelná, jaká jsou pro nás akceptovatelná, kolik jsme ochotni vlastně nějakého diskomfortu strpět nebo kolik jsme ochotni zaplatit.
A samozřejmě, protože takhle velký projekt by měl mít nějaký mediální outreach a nějakou strukturu řízení, tak poslední část toho projektu je zaměřená na management, koordinaci a diseminaci. Vlastně to, že tady sedíte, je určitá ukázka nějakých diseminačních aktivit, které máme. Je to konference, kterou pořádáme už třetím rokem. Máme ji jako závazný výstup projektu každý rok, takže předpokládáme, že ještě další tři konference se nám podaří udělat. Provozujeme samozřejmě web projektu, provozujeme facebookový profil projektu, konference. Já jenom, když jsem si tuhle přednášku připravoval, tak jsem tak jako kouknul na to, jak ty konference probíhaly v minulých letech. Ten projekt začínal za hlubokého covidu, takže první konferenci jsme dělali v podstatě v takovém tom prvním uvolnění, kde jste tady byli, kolegyně Vávrová si možná vzpomene, protože jsem ji tady viděl s maskou na tom, rouškou na lokti, jak tady přednášela a po přednášce všichni nasadili roušky, zasedli do lavic. Takže začínali jsme za ne úplně ideálních podmínek, zejména terénní práce ze začátku jako trpěli, protože za covidu se nesmělo jezdit přes hranice v okresu, nesmělo se vycházet a tak dále. Ale ten sklus jsme v podstatě za ty tři roky dotahli, takže v tuhle chvíli řešení projektu probíhá bez větších zádrhelů, nemáme žádné větší zpoždění. U sebe jsem si všimnul, že ztrácím formální oblečení, začínal jsem s kravatou, potom jsem přešel na kšandy, teď už nemám ani jedno. Takže uvidíme za ty tři roky, třeba tady budu... Chtěl jsem říct v bikinách, ale to asi ne, ale tak v nějakých sandálech. Nebo něco takového. Jsme moc rádi, že jste na naší konferenci přišli. Doufám, že si ten bohatý program, který jsme pro vás připravili, užijete. Dneska ta konference je zaměřená hlavně na odpadové oběhové hospodářství bezpečnost, ale zítra uslyšíte vlastně průniky a interakce mezi těmi jednotlivými tématy, takže vřele doporučuji, pokud máte čas, dostavit se i zítra. Děkuji vám za pozornost a ještě se mě nezbavíte, protože, jak říkala Ivana, já vás budu dnešním dnem provázet, dokud teda budu schopen, ale... Sám sobě moderátorem. Položím si otázku a sám si ji zodpovím. Dobře. Děkuju a děkuju za dotazy. Pro koho jsou výstupy projektu CEVOCH primárně určeny? Pro státní správu mohou je využívat i soukromé subjekty. Ano? Ano. Ne, vezmu to trošku ze široka. Pro státní správu jsou určené specifické výstupy, které se týkají vlastně věcí v oblasti třeba legislativy, nastavování nějakých normativů, prognóz a tak dále. Samozřejmě pokud jste třeba odpadová firma, zajímají vás prognozy odpadu, tak ty výstupy jsou pro vás použitelné taky. Ale pak máme specifické výstupy, které jsem tam třeba zmiňoval, jako je ten průmsim nebo vlastně třeba ten katalog obalových materiálů, které specificky cílí na využití soukromými subjekty. Třeba právě, řeknu, jste kraftovej malej pivovar, potřebujete prostě udělat, chcete mít nějakou designovou lahev, zároveň byste chtěli, aby ten materiál zatěžoval co možná nejméně životní prostředí. Tohle je stránka, kam jít a zjistit, který ten materiál by pro vás byl dobrý.